Chcete slyšet příběh? Jeden vám povím. Žila jednou Eliška, co chodila do 7. třídy. A byla to nejkrásnější holka na světě. Eliška se líbí Petrovi z 5. třídy. Ale ona ví, že je to blbeček. Eliška se totiž zná se všema frajerama ve městě. A jezdí na skejtu. Jenže pak se tu objevil ten zlej plavčík. Ale vlastně to nebyl plavčík. Byl to Scurvy Lex McGee. Nejobávanější pirát v okolí. Měl pásku přes oko. Ne, přes obě oči. Obrovskou pirátskou loď, na které choval svého ochočeného dinosaura. A taky to byl ninja. Se svojí poručnicí, která vypadala jako naše učitelka dějepisu, spřádal zlověstné plány. A taky uměl hrát na elektrickou kytaru. A byl nejsilnější na světě. Dokonce silnější než můj táta. A pirát řekl, teď půjdeš se mnou. A ona na to, ne pane piráte, nikam s vámi nepůjdu. A pirát jí odpověděl, tak dobře. A šel na skluzavku, pak si dal párek v rohlíku a pak šel cvičit. Jenže pak mu to došlo. Já tě nemusím poslouchat, můžu tě unést, řekl pirát. A do toho se tam objevila máma. Ale nebyla to máma. Byla to mořská pana z podvodní říše. A mořská pana mi řekla, chceš-li získat její srdce, musíš ji zachránit. Ale příliš neotálej, nebo času moc nezbývá. Věděl jsem, že je jediná možnost, jak zachránit Elišku. Jediná možnost, jak se k ní dostat včas. Musel jsem použít hyperprostorový tunel.